Ahoj, jmenuji se Zdeněk Mlynář a dneska bych vám chtěl ukázat, trénuji s reprezentací přeskok přes překážky a řekl bych vám, jak důležité je v dnešní době skákat překážky. Kdo se to chce naučit, tak naučit se to můžete kdekoliv v přírodě, položíte si klacek na zem, abyste získali jistotu v odrazu. Klacek by měl být volně, kdybyste do toho brnkli předním nebo zadním kolem, aby klacek spadl. Vy jste mohli bezpečně pokračovat dále. Pokud tohle budete mít zvládnuté, můžete přejít na vyšší překážku, doporučuji nějakých 15-20 cm, jakoukoliv kládu v lese zase najdete. Můžete skákat na ní, někde dát si to na rovinu, napřed v nějaké pomalé rychlosti, můžete se naučit klasický bunny hop, nebo v té pomalé rychlosti, dobré je naučit se několik stylů, protože třeba konkrétně v táboře na světovém poháru, tak první překážka se dá skočit bunny hopem, druhá už nikoliv, musí se skočit úplně jiným stylem. Pokud zvládnete více stylů, máte určitou výhodu oproti soupeřům. Na závodech, protože UCI snižuje výšku překážek, snížila to až na 40 cm, tak ve světě už to skáčou i holky, takže je opravdu důležité naučit se to skákat, konkrétně v táboře, tak se dá získat až 5 vteřin, což při 10 okruzích tak je 50 vteřin na závod a to si myslím, že mít 50 vteřin a nemít 50 vteřin je obrovský rozdíl. V závěru, když zvládnete vlastně přeskok jedné překážky, naučte se i dvojpřekážku. Podle pravidel tak má být 4 až 6 metrů, napřed si to dejte na těch 6 metrů, na ten maximum. Teď máte dostatek prostoru, kdyby se vám překážka nepovedla skočit, máte prostor zastavit, zabrzdit, nespadnout přes překážku, pak si můžete ten odstup snižovat. Naučte se taky, co vlastně máte dělat, když se vám nepovede první překážka skočit. Při závodech toho prostoru tam moc není, takže jednou z takových tak je, že se vám žvejkne galuska, jdete na tu překážku křivo. Naučit se s tím pracovat s vycvaknutou nohou, zvednout vlastně to celé kolo rukama a vyvarovat se jakémukoliv pádu. Nejhorší, co můžete udělat, tak zavřít oči a čekat, jak to dopadne, protože vždycky to dopadne špatně. Chtěl bych vám ukázat jednoduché cvičení při problému na přeskoku překážky. Pokud se vám vykopne nebo vycvakne z pedálu noha, tak na tréninku si můžete natrénovat sílu rukou. Chytnete to za páky a zvednete to vlastně bez jakékoliv podpory. A tím si můžete zachránit kůži vlastně při té překážce. Naučit se to dá v každém věku. Není to tak, že by se to musel každý rok učit, jak se to jednou naučíte, tak to máte na celý život. Já jsem toho důkazem a i když mám už nějaký to kilo navíc, tak stejně jsem schopen se přes ty překážky dostat velice v pohodě, takže nebojte se a skákejte.